Dobrý den. Právě se nacházíme 3 kilometry od centra města Friedland, kde vás dnes představím tuto zajímavou nemovitost na pěkném místě. Jedná se o ideální investiční příležitost pro vybudování rodinné farmy, ranče či třeba penzionu s restaurací. Mé jméno je Jiří Mach. Přijměte mé dnešní pozvání na prohlídku. Soubor nemovitostí se skládá ze 3 budov a pozemků o rozloze přes 11 000 metrů čtverečních. Bezmála 1 000 metrů čtverečních je zastavěno samotnými budovami. Na pozemku se vystavě další domy s různým využitím, protože je evidován jako plocha smíšená obytná. Má tedy velmi zajímavý investiční potenciál do budoucna. Jedná se o rozlehlou zemědělskou usedlost s možností odkupu dalších přilehlých pozemků, se kterými může mít celek bezmála 3 hektary. První budovu je možné používat i hned jako obytnou. Je zde připravený jeden byt na stěhování, další byty je potřeba rekonstruovat, místa je v domě dost. Zbylé 2 budovy slouží jako stodoly a obrovská garáž. Usedlost se nachází na hranici města Raspenava, která se rozkládá ve Friedlandské pahorkatině v podhůří Jizerských hor. Pojďme se teď společně podívat, co všechno můžete ve vašem okolí zažít. V sousedním Friedlandě navštívíte krásný zámek, který se tyčí jen na dohled od nás. Pod zámkem naleznete také řemeslný pivovar Albrecht. Dostanete se tam po cyklostezce, která vede podle říčky Smědá jen kousek za domem. Navštivte také místní oblíbenou turistickou atrakci v Raspenavě, muzeum v podstávkovém domě. V blízkém okolí vaší nemovitosti naleznete také nádhernou přírodu. To lze samozřejmě promítnout do vašich budoucích plánů. Že vás tato nemovitost zde v Raspenavě zaujala? Potom neváhejte a přijďte si ji prohlédnout osobně.